hezký rybníky tady. Krásný. Krásný. Je nějaká chráněná ta. Je to tady, no. Ono je to takhle hezký, no, když to pak jezdíš vědení dvě noční, a znova dvě denní dvě noční, znova dvě denní dvě noční. To pak víš kde co je, no. Kempíček, tam jsem se byl poradit na kole. Takhle. To tady pěkné, fakt. Když bys to dal do vůli, tak by to z kopce brzdilo tím motorem, nebo... Jo, je to furt zařazený. Jo. Takže de facto by zbrzdil, takže by to bylo... No, jestli zbrzdí to. Ale když nechám bouchnout cifu, tak to vyřadí převonovky. Jedu na vítr. Ale to nesmíme dělat. S tím kurví. Destičky. Jo. Rychlejš teda. Kolem té nádrže, ne? Jo, horka. Ne, horka ne. Podhora. Podhora, no. Horka je zase na druhou stranu Chebu. To je taky jedna. Udělali nám tady novou trať. Tady nasázeli ty Y, dobrý. S tím, jak dělali novou trať, tak tam tady nasázeli i rychlostníky. A to dělal někdo prostě od stolu. Do místa, který nepochopíš, tam dali 20. Tady je třeba 20 z druhé strany. Jo, to je kvůli přejezdu, protože nevidíš. To je kvůli té dohlednosti, že jo. To je nesmysl samozřejmě, ale je to tak. Tak se jenom modlíš, aby toho nepadalo. Bude 25, z druhé strany 60. Ale rozhled je úplně stejný. Tamhle nahoře ve skalách je ten Jihlítka poutnímek. Jo. No, nevím. Já jsem tam tady byl na kole, takže vím. Takže to bude vidět, tam v podstatě tam je vidět ta přehrada, kde ta nádrž. Kolik to ukazuje na druhé straně?
A tak tam se někde... Koupí vrch. 880 metrů. Nechaj to všechno spadnout. Je to Škoda krásná, budou střecha opravená. No, je to podmáčený celý, to spoda tahá vodu, ale oni udělali střechu. Bohužel, no. Bystrově cyklopu 7111, cyklovka 2111, Klatrubek 1754, cyklovka, Muzeum 7111, 1756, Kladrub do Mariánek, cyklovka 3. Firmy 11, 1756, Kladrub do Mariánek, cyklovka 12. Teď to taky hezký dolů, ale ty Blokovice taky pěkný. Tam jsem byl na nádraží se podívat, tam je to taky pěkný, jo. Tam ještě bydlí. Jo, tam nahoře jo, taky bydlí. Starý vlakvedoucí pardál. Na nákladech jezdil. Jak vzpomínal, jaký tady jezdili vlaky nákladní. Taky už je to pryč. No. Tak občas ty náklady tady ještě jako jedou, že ty manipuláky jsou nějaký zavedený pravidelně v pátek, myslím, že jsou. Ale už to není, co to bylo. Jsem viděl v Teplý, tam se naloží 5 vagónů dřevem a to je celý. To je celý náklad. To je škoda. Já domů. Večer. Celý zuby od rána už taky. Jo. Do motoru. Jsou tady otáčky někde. No tak to slyšíš. Nějakou to třeba oleje při něco pomyslet. Napíše, když je přednáte. Příští zastávka Miloštovský Mariánský Žvác. Zastávka Ne, oba. No, jakože jsou zapnutý. Kdyby běžel jenom jeden, tak to bliká. Ale to všechno v němčině taky nám, že máme jako vytisknutý ty borůvky, co jsou jako na brzdě, máme přeložený do češtiny. A tady ti to píše taky všechno v němčině. A ty máš na té place si. Jo. Jak tlačítko, tak reaguje na pohyb, ale ještě na Ne, když se vybavení, tak jenom a tam je ten interval kolik? 40, takže tady. 10. 10, no? 10, když na tom stojím, tak 20.
10, a pak se rozsvítí a po 13 začne řvát. A na těch šatlech tam je to na nohu, tam máš o to opřenou nohu a tam je asi 15 sekund. No a na té 628 taky vlastně. To mi vyhovuje víc teda. Jo. No, to jsem si vyřadil převodovky a dokloužu až do Lukovic. To máme vychytaný. Jak oni zrychluje to tam, no? No, to je to rozjedání 62, 4. Jo. A výhybce mám 40. Potom připojení převodovek normálně pákou dopřed, nebo musíš nějakou... Jo. Jenom se dotknu páky do prvního stupně a hned se připojí. No, je to, jako má to taky výhody i nevýhody. Výhoda je, že si ty destičky rychle brousí, ale zase nekurvíš ten motor celý, není furt v tahu, dáš tomu takový chvíli odpočinek, je to ticho. Motory jedou na volnově. Jo. Kompresory jedou na volnově. No, přesně. Kompresory. Šetříš naftu. Má na kompresory jakoby každý zvlášť. Jo, každý motor má svůj kompresor. Je to nějaký powerpack, něco jako je třeba Desira nebo tak? Jo, má tu celý powerpack vlastně s převodovkou ze vším. Já nevím, jak to má Desiro, to jsem nikdy nesundával, ale tady No, to má de facto taky, no. Takhle mě. Links to samý, jsou Stadlery vlastně. To má trošku jinak, jako víš, Stadler, to má vlastně prostřed ten motor, že? Má pračáky a... No, myslím si, že Desiro je pohodlnější, jako najít. Protože má klasický podvozek. No, to jsem ještě to jsem si neskusil. Ty dvounápravovky jsou lepší, že? Protože se to všechno líp... Jo, to na tom šatlu, to je úplně jiná jízda, to je jako... Bylo na těch 628, to je to samé. No. To jsou dobrý, to bylo dobrý ježděníčko, no? Zajímavé. Ale... Jsou to starý bojdy, jo? No, já vím, no, ale furt jako je to dobrý. Tak Janečku má ty dvoumotorový, co mají vymyšlené, to mají super, jako staré. I jednomotorový, i dvoumotorový máme. To jsou paráda. S tím dvoumotorovým jsem táhnul šatla, ale fungoval mi jenom jeden motor, takže dvoumotorový s jedním motorem a to nejede, je to těžký. hrabe často, když je mokro nebo zima. Když je mokro, tak se dotkneš brzdy a už jedeš. No? A jak mi cukruješ, tak furt jenom se kloužeš. Dokud se to nevomeje teda, no. Takže podzim je zajímavý. Podzim je výtečný. Ale jako je to lepší, když jsme tady měli bagety z 14, 13, 14.
tlačítku na dveře. To má jenom jeden motor, jak Regina. To tady, to bylo úžasné. Úžasné. To si mohl sypat celou cestu. Stejně to nejelo. Líní. Máme taky tam ten domácký motor, ale nějaký slabý. A jo, tohle když si posypeš, tak to jde. Já si furt, protože já jsem byl na dílně a tam prostě si poznal, když to díl nepískovalo, tak se zanáší, že jo? Ano. Pak to nesype vůbec, takže musíš všechno rozebrat, písek vyhodit, je mokrý celý. Tak když do toho občas hrábneš, tak ono si to projede. To funguje. Víte, že kdo pískové není strojvedoucí a To je nesmysl. To je nesmysl. To je hlupa. Jo, já to beru, jo, že prostě máš si, tak zastavíš i bez písku. No, dobře. Ale zase z té druhé stránky pak si to zase ne, pak to nefunguje. Když to budeš potřebovat, to nebude fungovat. Je to i kolegiálně, že když to posypeš kolegovi nebo sám sobě, tak jsi v pohodě a víš, že to ubrzdíš. No jasně. Proč si přidělávat problém? Zbytečný. Pak tam šlehneš magnet a ono ti to necupruje a nezastavíš. No, jsou tady takový prostě. Prostě na ten písek nehrábnu. No, tak to je příjemné. Ale jsi tak dlouho? Budu končit teďka v sobotu. Měsíc tady už. Měsíc tady bylo. 3 šrouby v rameni, tak Aha. jsem měl rehabilitovat sem. Co se ti s tím stalo, jestli se můžu zeptat, protože já jsem byl v depu a tam jsem si skurvil taky rameno, proto jsem šel zpátky jezdit. Víže. Pátá líže. Tak mě tam něco prasklo, no, ale při nějakém výkonu. Já ani nevím, při jakým, ale prostě když zvednu ruku a chci zabrat, tak nemůžu. To i tady, když zavírám okno, tak je to jako problém. No. Musím si trošku pomoct. No, tak já bych zašel za doktorem, ať mě to zregenerujou a šel bych s tím barvou. No to já jsem byl, no, ale že on mi řekl, že ta hybnost není ještě taková, že to je na operaci, no, a vydal prášky. To jsou jenom říči. Jsem si vyzvedl 3 krabičky za 12 stovek a... Musím se na jiného doktora. No je zase pravda, že ten můj operatér mě zase nechtěl pustit do lázní, že? Takže jsem musel nějakou svojí cestou si ty lázně vydupat, abych to dostal, abych se zrehabilitoval, jsem doma už vlastně nekam tu 6. měsíc. A teď, co jsem se bavil s klučinou, co mě dělá ty rehabilitace tady v lázně, tak říkal ještě měsíc a už by to šlo snad. Už mi chybí ten rotační pohyb, ale furt říkal, že ještě do práce to prostě není. Mariánské lázně místo. Tak já musím říct, že jako na tu páku mi to nevadí. Jako já ještě nezvednu ruku na hlavu. Ještě? Ještě nezvednu jako ruku na hlavu úplně. Jo. Bych ji jako zvedal, jo? To jako prostě... Mě dovolil takový posilovnou, že mám začít jako cvičit nějakou lekce, takže toho všechno využívám samozřejmě, když ta možnost je. Když byl bázen, kdybych to nevyužíval, ty možné prostředky, ale já jsem si myslel, že budu za 2 měsíce práci, že to byla banalita, ale prostě rameno je nejsložitější kloup v těle. To se ti vlastně spojuje krční kost, ramenní kost, nebo jo, tady a lopatka. Jo. A to všechno ti zapadá do té kloubní jamky a to máš vlastně 3 kosti. Kyčel ani koleno není tak složitý jako rameno, že? No a když ti tady přeřežou všechny ty svaly, které tady máš, tak to je vlastně ramenní pletenec, prsní svaly, biceps, triceps a zádový, no? Takže všechno ti to odpálí, no? A po noci to máš do dohromady. Takže myslel jsem si, že to bude dřív jako, no ale je to tak, jak to je, a jako nedá se nic dělat.
Emočilo to, že já jsem 1.1. nastoupil do nové práce a musím vstal 11.1. Ty vole. No, tak to je super. Ale A to nic si měl dělat. a schvál jsem to neudělal, jako nikdy jsem nemarodil. Pak 2004 s kolenem z fotbalu a taky jsem byl na půl roku doma, že? No. Ale jako jinak nic, no, to prostě nemarodil, no, mě to nebaví. Člověk chce být zdravý, že? No jasně. Hlavně. Když marodit, tak to stojí hodně peněz. Tak. A mě to třeba nebaví, já jsem s tím ramenem šel na 14 dní, že jako se to třeba uklidní nebo to přejde, no ale přešlo, no tak jsem si domluvil, že teda budu jezdit a teď nevím, o čem jsem chtěl mluvit. Můžeš si to uklidnit do těch 14 dnech. No jo, a že mě to přestalo bavit doma. To je, za první dostaneš vykázky jenom na 6 hodin tak, a nic ti není, ne, máš jenom rameno hajzlu. A to ti nebaví prostě. Nebaví, no, mě to taky nebavilo. Nebo nebaví, takže teď jsem se samozřejmě dozvěděl zase, že obvodní lékař ti může napsat žádost na Českou správu sociálního zabezpečení, aby ti dali vykázky jakoby 24 hodin, no. Takže ty možnosti tady prostě jsou, teď záleží, jestli já se s ním domluvím, aby mi to, protože ještě budu asi měsíc doma, aby mi to prostě dál. Takže uvidíme. To je celé level 2, jo. No já jsem zvědavý na tu D1. To je katastrofa. Za měsíc se na to těším. Je to nesmysl, co je předpis. Máme školení příští týden. Poprvé? Už mám to spousta. Příští ne. Tak jsem na to zvědavý. Stanice. Mariánské Lázně. Konečná stanice. Prosím, vystupte. Vážení cestující, jménem společnosti GV Train Regio A zde je Mariánky, děkujeme za využití našich služeb. Těším se na shledanou. 81, Mariánka 18, 10 No, měj se hezky, tam byla ahoj. Tak, jsme tady.